Vážení a milí posluchači, vím, že mluvím k lidem, kteří hledají Boha, nebo chtějí nalézt smysl života. A tak jsem jako si dovolila vám taky ukázat mou cestu, kudy jsem šla já a co všechno mě bylo jako potřeba prožít, různé zážitky, které nemohu nechat lhostejné, a rozhodla jsem se, že jen se píšu do knížečky pro své přátelé a pro ty, o kterých vím, že jim to prospěje. Samozřejmě, každý máme svou cestu, své poznání, a to neměním nijak narušovat. Pouze upozorňuji na to, že cesty jsou různé, má člověk čisté srdce a snahu přiblížit se k Bohu. Tak dovolte, aby začala číst v té knížečce můj úvod. Vážení a milí přátelé, jazykem neumělým a pouze srdcem plným radosti a díků vám chci podat svědectví o velké boží lásce k nám lidem. Žila jsem jako nevědomá součást lidstva, neznajícího nic jiného, než vždy honbu za hmotným zaopatřením. Čím více, tím lépe samozřejmě, a se starostí o rodinu, o přiměřené rozptýlení a o udržení zdraví. Teprve vážné starosti o své blízké, posledně i o sebe, posléze i o sebe, mě přivedly k úvaze, zda však přece jen neexistuje Bůh. A právě od toho okamžiku, kdy jsem vyznala svoji nevědomost a pocítila touhu a vůli se polepšit, zřetelně jsem mohla poznávat, že mě Bůh uchopil, postupně mi ukazoval svoji lásku a vedl mě tak dlouho, dokud jsem se nepostavila alespoň částečně pevně na svých nohou. Až jsem dokonale porozuměla a mohla potom dokonce dále vyprávět a dále stavět. V mládí jsem bývala občas svědkem střetů dvou představitelů různých duchovních směrů. Na jedné straně má milovaná kmotřenka, co by přísný stoupenec katolicismu. Kněžstvo velmi ovlivňovalo její svobodnou vůli, až se někdy zdálo, že jsou pro ně důležitější než by podstata věci. A na druhé straně stál tolerantnější dlouholetý člen unitárie beněnské, pocházející z Ivančic. Ten moji kmotřenku, která byla velice dobrého srdce, zase škádlíval právě pro její určitou úzkoprsost a netoleranci. Tento člen mě také seznámil s unitárií, kde jsem vlastně poprvé poznala, že k Bohu lze jít cestou svobodnou, čímž jsem si rozšiřovala obzor a pociťovala přínos při obrušování a tvorbě svého názoru. Avšak největším učitelem a ukazatelem cesty je skutečně pouze Bůh. Kromě trpělivosti a lásky, kterou jsem pociťovala, se postaral i o to, aby získala potřebné vědomosti, protože slepá víra bez porozumění podstatného není pevná skála a člověk staví na písku. A učinuji tak tím způsobem, že se mi souhrou v uvozovkách náhod, jak říkáme, dostalo množství možností seznámit se s obsahem rozsáhlého díla, přijatého vnitřním hlasem v roce 1840 až 1864 Jakobem Lorbelem z Grazu, a to právě ve vhodné době jako potřebné vysvětlení a bližší seznámení se s božstvím, jeho plánem a jeho postupem z lidstva. Lidstvem. 24 roku tento duchovně čistě žijící člověk přijímal a zaznamenával to, co právě slyšel, ač tak hluboké znalosti jako člověk nemohl nikdy mít. Z mocného základního světla věčné boží lásky byly objasněny všechny jevy a záhady bytí.
Celé stvoření bylo vyloženo jako mocný postup vývoje nesamostatných a nedokonalých tvorů k úplně svobodným nebesky uzrálým dětem nejvyššího ducha Boha Otce, a tento duchovní vývojový pochod byl osvětlen na všech jeho stupních v celém tomto, jakož i nekonečném onom světě. Na konci Janova evangelia v Biblii jsou dva dovědky, které říkají, že Ježíš toho řekl a učinil mnohem více, než však v této knize zapsáno není, což však není zapsáno v této knize. Z toho lze očekávat, že tak bude učiněno v knize jiné. Tak, jak byla dána přes Mojžíše přikázání na kamenných deskách, později byla sepsána písma v Biblii, tak nyní s vyšším rozvojem všeobecného chápání je možno dát lidstvu další zjevené, dosud nikdy nezveřejněné pravdy, jejich základem zůstává však Bible. Nejvýznamnější dílo je takzvané Velké evangelium Janovo, které má 11 dílů, líčící každý den Ježíšova působení po celé 3 roky jeho učitelského úřadu. Další spis, takzvaná domácnost Boží, do češtiny přeloženo jako říše Boží, popisuje vývoj lidstva od prvého páru, to je lidí, kteří jako první obdrželi kromě duše i ducha. Poslední díl líčí potopu a život Noema. Na tyto spisy navazuje kniha Kurta Eggensteina s názvem Prorok Jakub Lorber oznamuje příchod katastrof a pravé křesťanství. Je vydávána v sousedním Německu pro obrovský úspěch již po 13. Obsahuje srovnávání nejnovějších vědeckých poznatků se záznamy Lorbera. Vše bylo potvrzeno jako správné. Já sama jsem měla možnost mít četbu občas prokládanou událostmi, vážícími se k určitému tématu, a celkově jsem měla pocit, že toto sdělení promlouvá hluboko k mému nitru. Živě a zcela mi byly rozumově podloženy skutky Boží lásky. Někdy mi bylo ve snu nebo v obraze ukázáno nejvyšší postavení těchto děl nad ostatními jinými duchovními knihami. Zajímala jsem se krátce v době probouzení též o různou duchovní literaturu, ale nikdy jsem nenacházela plné uspokojení, protože se knihy někdy vzájemně vylučovaly, nebo se mi jevily jenom jako výseče z celku, který nebyl nikdy a nikdy tak přesně podán a vysvětlen jako právě zde. Studiem tohoto nového zjevení jsem pochopila, že cílem veškerého snažení člověka má být poznání našeho živého jádra, které je možno navázat na nejvyšší Boží sílu spojovacím článkem, který je láska a pokora. Milí přátelé, popsala jsem toto mé dosti těžkopádné probouzení z temnoty za Boží pomoci pro informaci těm, kteří Boha neznají nebo si ho bojí poznat, a také těm, kteří by se rádi postavili v jistotě o soucnosti Boží. A vám, přátelé z Unitárie, mající své zkušenosti a vědomosti z věčnosti, a také proto, abyste mohli nahlédnout i do této mé cesty, odlišné od cesty vaší, i když mi mimo jiné byl dán impuls právě paní reverendkou. Své vyprávění začínám jednoduchými vzpomínkami na dětství, přes první rozhlížení se kolem a konče u pochopení cíle člověka. Tak to je taková předmluva, z které vyplývá, že jsem tu knížičku věnovala hlavně přátelům v Unitárii, protože mě překvapili nebo poučili o tom, jak jinou cestou, to znamená východní naukou a pečlivě branou nebo dokonale prováděnou v praxi, lze dosáhnout také velkých
pokroku a velkého poznání. A tak proto jsem si řekla, že určitě neuškodí, když ukážu jinou cestu, a proto vlastně vznikla tato knížička. Tak hned další kapitola se nazývá Válka, protože také bylo zajímavé prožívání pro mě, protože bydla jsem v Horské, na Moravsko-České Vysočině, ten Česko-Moravské tedy správně, kde se právě stalo to neštěstí, že uvítání Rudé armády byla nedopatřením vyhozena bomba právě na zhromažděné lidi. A přišlo tam o život spousta lidí. Je tam vzpomínáno, jak jsem se divila, proč visí noha na benzinové pumpě, proč visí ruka na stromě, proč leží klobouk na zemi. A takové otázky, které jsem dávala tatínkovi, který plakal. Takže ale já toto můžu vynechat, vy jste všichni prožili válku, nebo jste oni slyšeli, jaké přinášela hrůzy, nebezpečí, strachy, nebo i uklidnění, že už je po náletu, že už zase bude pokoj chvíli a tak dál. Takže bych jenom zdržovala, kdybych četla moje poznání, ale moje prostě způsob prožívání války, ale přečtu vám aspoň kousíček ke konci toho odstavečku, ke konci této kapitoly, protože tam mohu citovat to, co bych vám ráda, obzvlášť ráda řekla. Tak pokračuji jen takovým připomínáním krátkým ještě k té válce. Pamatuji si však taky na dlouhé štrůdly zajatých německých vojáků. Měli se ty uniformy, za opasky se jim pohybovaly jakési kastrolky, šusy a měli sklopené hlavy a těžce škrondali ve vojenských bagančatech. Okolo nich stále pobíhali přikrčení ruští vojáci, neustále mužiči samopaly na zajatce a vykřikující nějaké ostré krátké povely. Nerozuměla jsem, co křičí, ale připadalo mi to jako štěkot psů a bylo mi smutných vojáků líto. Byly to dlouhé útvary a dlouho jsme museli čekat na chodnicích, než se dalo přeběhnout silnici. Lidi na ně posměšně pokřikovali. A když uviděli potok, který vedl okolo nás, zbíhali se k němu, nabírali do ešusů vodu a hltavě pili. Dívala jsem se a měla strach, že umřou, protože voda byla stále plná kačen a hus, takže tam bylo lecos utroušeno. A ti lidé mě ale uklidnili, že jsou proti tomu očkování. Kousek od naší vilky byly obrovské louky, které sloužily jako tábořiště pro zajatce. Jednou v noci se podařilo jednomu zajatému Němci přiblížit se k naší vilce. Prosil maminku o kousek chleba a nabízel jí prsten. Maminka se nic nevzala a poskytla mu, co mohla. A protože uměla německy, taky si neodpustila štiplavou poznámku. Odpověděli smutně, že je krejčí. V Berlíně má ženu a 3 děti. Kdyby neuposlechl, byl by zastřelen. A od té doby jsem vnímala válku trochu složitěji než dříve. S tématem válka jsem se setkala ještě jednou, a to v době, kdy jsem již byla vdaná a měla malé děti. Od ušička jsme chodili na hřbitov a zapálovali na opuštěný hrobek svíčičky. Děti byly rádi, že mohou zapomenout ty dušičky potěšit a radostně vyhledávali pusté hroby. Jednou však šla kolem starší paní a ptala se, co to děláme. No popravdě jsem odpověděla. Ale vždyť to jsou německé hroby, volala. Zaskočilo mě to a nevěděla jsem, co odpovědět. Po chvíli jsem ze sebe vysoukala, že to jsou také lidi. Paní si povzdychla a s poznámkou chudáci děti zamířila těžkým krokem k vojenskému hřbitovu. A pochopila jsem. A od té doby si však na tuto debatu často myslívala a nedokázala rozpoznat, jak se na válku vlastně dívat. Teprve v novém zjevení, to jak jsem vám o tom říkala,
jsem nalezla odpověď, a to, když se učedníci doprovázející Ježíše tázali při pohledu na římské vojáky, proč je takové zabíjení dopuštěno. Ve velkém evangeliu, kapitola, kniha 11, pan Ježíš odpověděl, konečně mě byla dána otázka, jak to, že vůbec dopouštím válku, čím se ničí tak mnohé kvetoucí lidské životy a existence, duši hrubnou a časem se zkazí úplně. Ano, jak je to možné, tážete se, že dopouštím, aby se duše obdařená božskou duchovní jiskrou zapletla do takových zvráceností. Může božství, které je opravdová láska, tak klidně přihlížet, tak nekonečně mnohému neštěstí a přehrozné bídě, kterou lidé připravují sami sobě, aniž by se zachvívalo nebo velelo zastavit to božství. Jako. Ale ty tak se táže i věc, která na mysli klesající duše, do níž je již vlito mnoho mého nejjasnějšího světla. Znovu začne pochybovat o pravé lásce, ano, i soucnosti nějakého boha lásky, zbloudí ve všelijakých propastech pochybností a konečně odpadne od pravé víry. No a dále pokračuje už jako svými slovy z toho nového zjevení. A čtu dále. Dále je podrobně učedníkům vysvětleno, že je třeba nesoudit věci podle vnější stránky, které se ukazují oku, nebo vždy podle vnitřního jádra věcí. Vývoj říše zvířecí, jakož i předchozí rostliny, se zakládá na ničení vnějšího tvaru, aniž by to bylo na újmu životního v něm plavoucího principu. Člověk s dosud nižší duchovní vyspělostí má v sobě tuto duševně ničivou sílu, kterou je třeba přemáhat. I on nejdříve uplatňuje právo silnějšího a teprve v pozdějším údobí nazývá vrch vývoj duševní. Nabývá vrch vývoj duševní. Člověk se více zamýšlí, duševní tvrdost ustupuje, a potom se uplatňuje právo osvíceného ducha lidského, jenž je daleko nepřemožitelnější než ona prvá fyzická síla. Země sama je však školní budova, v níž se duchové mají stávat moudrými, a to právě zkušeností. Nastává svobodné rozhodování duše, protože tak poznají, že válka škodí, bude v pozdějších dobách válka poznána jako nicota a lidské pokolení se obrátí k bojům vnitřním. A dále pokračuje zase přímé tlumočení, co řekl Ježíš. Jak se však souhrn těchto těžkých, trpkých a nepříjemných zkušeností, podobající se divoké horské pištině, stlumí v mírně plynoucí klidnou řeku, říká mé učení a můj život má zůstat vždy příkladem, jak veškeré zkušenosti slouží k tomu, aby ducha člověka přiblížili k Bohu, neboť u mě platí vždy vychovávat lidi cestou praktickou. Bůh vyhledává nejdříve vždy prostředky mírné a teprve, když si je člověk nevšímá, tak se musí chopit i těch nejsilnějších, aby udržel lidstvo na cestě, která vede k cíli pokoje a nejčistší blaženosti. Božství není tedy ani ukrutné, ani jakkoliv nakloněné k tomu, aby nacházel potěšení z utrpení svých tvorů. Nejbrž ono je prostě nuceno kvůli cíli zatlačit do pozadí svoji lásku a dát převládat moudrosti. Tak to je zajímavá pasáž a připomíná mě to takzvanou lidskou opičí výchovu svých dětí. Ze samé lásky prostě je třeba netrestají, nebo je prostě nevychovávají k dobru, nechávají je, aby byly vstupné, panovačné a vymáhací všelijakým křikem, aby bylo podle jeho přání. Tak to dělají takzvané opičí matky, jak se říká lidově. A prostě v tomto smyslu vlastně je tady to boží
to Boží slovo, že musí v některých chvílích na lidstvu jako upustit od své lásky a musí si uchlít do moudrosti. Je to zajímavě krásně vysvětleno a doufám, že jsem vás tím aspoň trošinku potěšila. A můžeme pochopit prostě také lépe, proč vlastně jsou třeba zlá, nebo proč je to dopuštěno a tak dále. Teď bych ráda tady se zmínila o tom, jaká byla tehdy, řekněme, v této době, když jsem byla malá, tak výchova náboženská i všeobecná. O výchově v náboženství i všeobecné v mé době, což bylo v roce 39 až konec války a první kroky po osvobození. Do náboženství jsem chodila snad jenom v první či druhé třídě. Mnoho si toho nepamatuji. Nejvíce mi utkvělo v paměti podobenství, které nám pan farář vykládal. Přirovnává své krásné, naleštěné, vysoké kožené holinky snad k čisté duši. Nevím, pamatuji si jen ty nablízkané holinky. Každá hodina však začínala otázkou, kdo nebyl v kostele. Podobníci povstali, pan farář si vyslechl omluvu a když se zdála příliš průhledná, dostal každý na dlaň tři švihance. Jednou maminka vyprala moje věci, které do neděle neuschly a já neměla v čem jít do kostela. Spustila jsem nářek, ne snad z lítosti nad promeškanou vží, to kde tak, ale ze strachu z výprasku, pěkně to totiž na dlaní štípalu. Tatínek se tenkrát rozrobil a pravil, ale co, lidi chodí do kostela, ale znovu sotva vyjdou, tak veselé pomlouvají a kradou, tak jak je tak řečí. A tím to bylo odbyto. Jenže v týdnu došlo k hodině náboženství. Podobníci jako obvykle povstali. Když došla řada na mě, tak jsem na otázku, proč se nebyla v kostele, odpověděla to, co mi tatínek řekl. Panu faráři pokresla ruka i s rákoskou a po chvíli se s rozmeněným hlasem zeptal, kdo ti to řekl. Odpověděla jsem, syn tatínek, a bylo to. Směla jsem se posadit a bez výprasku. Celá třída mi tehdy záviděla. A když jsem se rozradostně s ním doma pochlubila, naši strnuli. Byla jsem udívená, jak to, proč? Tatínek to přece povídal. A pochopila jsem, že pravda asi nebyl tak jednoduchá. A vůbec neměla jsem si o co opřít. Ve škole jsme si učili, že Bůh není, že to jsou jenom představy našich dávných předků, kteří se báli třeba ohně nebo blesku. A proto tak vznikla nějaká pověst o nějakém Bohu. A v náboženství jsme se zase učili pravý opak. Ve škole, zejména v občanské nauce nebo v dějepise, jsme museli v učebnici přeškrtávat silnou černou barvou určité věci nebo jména. A když jsem to doma poctivě prováděla, tatínek nadával, že je to překrucování dějin. Když jsme si učili o dělnické třídě a jejím vítězství, tatínek nadával a zrobil jsem. Před válkou byl totiž v politické straně, která potom přišla pod KSČ a sám, myslím, věřil také těmto ideálům, ale když se začaly dít věci, s kterými nesouhlasil, legitimaci vrátil. Nejhorší pro mě však bylo, že do této skupiny těch nehodných lidí zaceňoval i tatínka mě dobré kamarádky, ke které jsem si chodila dříve hrát. Připadalo mi, že její tatínek je moc hodný. Měl hluboký hlas a pěkné modré oči. Vzpomínám, jak jsem si k ním jednou zase přišla hrát a oni měli zajímavou červenou polévku. Byla zabíjačková. Tím tatínek mi tehdy osobně nalil na talíř a řekl, najedz si. Moc si pochutnáš, uvidíš,
To je z našeho prasetěnice, neboj. A krásně se na mě usmál. Připadalo mi to divné a nemohla jsem pochopit, že by někdo tak hodný mohl být také zlý. Tatínek potom často poslouchal Svobodnou Evropu nebo Hlas Ameriky a stále čekal takzvaně věta ty hry, dost používaná, kdy to praskne. A když jednou zhasil elektrický proud a tatínek vyčekl, to zase ti bolševici. Tak jsem se definitivně rozhodla. Už nikdy neuvěřím ani tatínkovi nebo mamince, ani učitelem ve škole, ani panu faráři. A ani to, zda Bůh je nebo není, ani zda je lepší dionická třída nebo pracující inteligenci, dokonce ani, jak se zdá, zda je lepší Sovětský svaz nebo Amerika. Už nikdy, až se sama o něčem přesvědčím, teprve potom něčemu uvěřím. Toto předsevzetí mi vydrželo po celý život až do dnes. Věřením tomu, o čem se sama přesvědčím. Zde bych chtěla, vážení a milí přátelé, podtrhnout tu skutečnost, že Bůh při mé výchovní výchově s láskou zařídil všechno tak, abych se nemusela tohoto mého přesvědčení pouštět. Vždy přicházela nejprve událost a pak teprve vysvětlení. A tak také v pravý čas, o mnoho později, se ke mně dostalo takzvané nové zjevení, o kterém se zde v této knižce hovoří, které mě osvobodil od slepé víry a zjednalo ve mně jistotu v pravdy v něm uvedené. Jestliže se totiž člověku dá Bůh ve svém slitování poznat, tak tam potom člověk sám hledá z vděčnosti a velké lásky co nejvíce informací, aby se tím ještě více a více k němu mohl přibližovat. No, teďka následuje další kapitola s názvem Odpuštění. Ta je v podstatě krátká, tak se nemusíte obávat dlouhé, eventuálně pociťující nudy. V době, kdy jsem chodila do druhé nebo třetí třídy obecné, mě někdo hodně ublížil. Když jsem pochopila, o co se jedná, byla jsem ošklivostí a žalem celá pokřivená. Co dělat? Co dělat? V myšlenkách se mi ozývaly vzpomínky na pana faráře. Vynořily se nejenom na blízkané holinky, které nám pan farář často ukazoval, ale i poučka o nutnosti odpuštění. Když nám někdo ublíží, máme mu odpustit. Ano, to udělám, řekla jsem si. Dlouho jsem nemohla však nalézt vhodné místo. Doma mi to připadalo málo důstojné, venku zase byli lidé, v kostele bylo strašidelné ticho, a tak jsem se nakonec rozhodla pro hřbitov, a to u hrobu mé babičky. Když jsem tam ale rozechvěle dorazila, čekalo mě zklamání, neboť hrob byl pokrytý kusy, kousky a úlomky z blízkého, nově vykopaného hrobu. Kolem jdoucí hrobník mě poučil, ať větší kusy postavím k hřbitovní zdi, a kolem jdoucí babička zase o tom, ať kostečky se sbírám a dám je do kapesníčku a zahrabu do babiči na hrobu. Sama by dokonce nějaký nažehlený a složený kapesníček věnovala. Když jsem to pečlivě přibrala a kosti s omluvou zahrabala k babičce, začala jsem se připravovat na to odpuštění. Jak se to ale dělá? No, chodila jsem po cestičkách, ovšem v blízkosti babičí na hrobu a říkala pořád dokola. Já ti odpouštím, odpouštím ti. Tak mě napadlo, zda by nebylo dobré, kdybych také poprosila Boha, aby i on odpustil jemu. I to jsem udělala a šlo mi to poněkud lépe, neboť toto odpuštění nebylo již tak příliš osobní. Zbývá tedy stále aktuální otázka, do jaké míry jsme schopni odpustit a zda vůbec odpustit chceme. Vždyť oko za oko nebo zub za zub bývá někdy docela příjemné pomyšlení. Když jsme v pozdějších letech s léčitelem B, jehož byl Julka, pokud jsem si to mohla sama ověřit, nikdy nelhala, zjišťovali, do jaké míry lidé odpustili, tak i když se dušovali, že odpustili, odpuštění bylo jen částečné.
Neodpuštění je brzdou člověka, který se dostatí na duchovní cestě dále. A v tom případě je to téměř denní úkol, protože velmi často nám někdo nějak ubližuje. A my bychom si měli zkoumat, do jaké hloubky jsme to odpuštění provedli. Hodně mi pomohlo pochopení toho, že jsme všichni duchovní bratři a že záleží pouze na tom, jaký kus jsme urazili na své člověčí dráze. Od potírání zvířecích pudů, sebelásky, uplatňování práva silnějšího, dobrovolným sebezáporem, růstem lásky až k duchovnímu prozření. I my jsme někdy začínali. Tak, další kapitolka je strach. Strach všichni známe, ale dost se ho můžeme zbavit právě za určitých podmínek. A tady o tom píši ke konci té kapitoly. Opět bude vážnější poučení. Vyslechal jsem nedávno přednášku na toto téma právě v Unitárii. Proto jsem se rozhodla podělit se s vámi, milí čtenáři, o svém vítězství nad strachem. Začala jsem si bát asi od svých 6 let. A to, když mě maminka poslala do obývacího pokoje na druhém konci výlky pro jablka, která byla rozložena na sekretáři k uložení. Jak se mi nechtělo a bylo mi úzko, ale musela jsem být. Jakmile jsem v obýváku rozsvítila světlo, uviděla jsem na gauči sedět pána, smutně si podpírajícího hlavu a přemýšlejícího. Velice jsem si ulekla, ale on se hned ztratil. Popadla jsem nejbližší jablka a pádila plná hrůzy do kuchyně. Maminka mě poučila, že jsou i věci, které běžně nevidíme, takzvané duchovní. A že to mohl být duch nějakého popraveného, protože na kopci vedle výlky dříve stávala šibenice. Proto kopec nese jméno Šibeňák. Trochu mě uklidnilo, když tmocenka, maminčina kamarádka, potvrdila, že jako dítě také mívala vidění nebo jasnovidné sny, ale zůstávala jsem již obezřetná. Nikdy jsem nechtěla zůstávat večer sama doma. Když rodiče chtěli někam odejít, tatínek musel snést z půdy starou šavli po dědečkovi, který ji používala co by financ, čili strážce hranic, a pak teprve pod polštářem svěraje meč. Jak jsem tomu předmětu říkala, jsem byla ochotná rodiče propustit. Byl to strach z něčeho neurčitého, ne z lidí. Jako 16 leta jsem například pracovala mimo městečko, kde jsme později bydleli. Pro nával práce mi často ujížděl i poslední spoj a já pak musela spát na stole v kanceláři. Byl tvrdý a bylo mi chladno, proto jsem chodila spát do vedlejší vesničky ke své pratetě, která spustila vždy pokřik, když jsem dorazila o 1:30 v noci, prý tam řádě nějaký násilník. Mně však vůbec nenapadlo, abych se bála. Asi ve 22 letech jsem pracovala již u jiného zaměstnavatele, tentokrát na severní Moravě, jeho sídlo bylo v zámku. Tam na mě pocit nebezpečí a jakési hrůzy padl velmi silně. Bydlela jsem přímo v zámku v inspekčním pokoji. Tam mi bylo nejhůře. Dělalo se mi až fyzicky nevolno a nemohla jsem jíst ani spát. Teprve nedávno jsem slyšela rozhlasovou relaci o tomto zámku a dověděla se, že přímo pod mým pokojíkem, umístěným na konci arkád, byla mučírna a katovna. A tak mi došlo, že to byla asi přítomnost špatných duchovních bytostí, které se tam mohly zdržovat a prostě působit. Nejhůře jsem však pocítila strach, když jsem již měla velké děti a byla spokojeně zaměstnaná a dělala si dálkově školu. Tehdy jsem měla náhradně volno. Vracela jsem se s nákupem domů, v hlavě plán, jak si rychle připravím věci na oběd a chvíli se budu učit fyziku. Druhý den totiž měla být písemka. Vyběhla jsem po schodech a vidím otevřený byt.
No, řekla jsem si, asi dcera si pro něco odskočila domů. Pracovala totiž blízko bydlišti a tak to bylo jediné vysvětlení. Proto jsem vešla a volám dceru. Nikdo se neozýval. Napadlo mě, že jsem snad vyruštila zloději, tak jsem vycouvala, uzamkla byt a běžela do sousední budovy, kde pracoval s námi. Vzal si kovovou tyč a šel se mnou do bytu. Nikdo však nikde nebyl. Asi se špatně zabouchla, usoudil pán a odešel. Nikdy se to nestalo a nezdálo se mi to, ale jiné vysvětlení nebylo po ruci. Chvíli jsem se zdržela v kuchyni a když jsem vyšla na chodbu, bylo opět do kořán odevřeno. To již bylo velmi divné. Znovu jsem vyběhla pro známého. Znovu přišel, ale již se tváří nedůvěřivě. Opět prohlídka celého bytu. Pod postele, za závěsí, do skříní, opět nic. Pán odešel a měla jsem dojem, že si již myslel o mě něco podivného. Nyní jsem opravdu velice pečlivě uzamkla, a to na dva západy, a vyzkoušela klíku. Vše drželo, jak má. Pozavírala jsem balkonové dveře, doufaje, že to byl snad nějaký milenec, který prchal z cizího bytu naším bytem. Člověk má všelijaké představy. Již jsem velmi rychle dokončila práci v kuchyni a s učebnicí fyziky v podpaží jsem odkráčela do ložnice, abych si na chvíli lehla a konečně se učila. Když jsem se vysfrékala, ucítila jsem na holých nohách nějaký velmi studený proud vzduchu, jako by byl silný průvan. Pohlédnu k otevřeným dveřím pokoje, které těsně sousedily s dveřmi do bytu, a co nevidím. Ty se opět tiše, strašidelně sami otevírali. Zůstala jsem dostova přimrazená k zemi. Nohy jsem nemohla od koberce odtrhnout. Bylo třeba zjistit, zda někdo za dveřmi, které se otvíraly, někdo nestojí. Sebrala jsem veškerou odvahu, očekávají vše možné, ale záhada se vyřešit musela. Odlepila jsem se od země a přeskočila ke dveřím, abych se podívala, zda za nimi nikdo nestojí a dveře neotvírá. Nikdo tam nebyl, ani na chodbě, ani na schodišti. A to mě ji zachvátila hrůza. Na spodní plátu jsem naházela kabát, pozačky a běžela do zaměstnání pro dceru. A jde se mnou domů, že tam jsou buď zloději, nebo strašidla. Již se však nic nekonalo. Od té doby jsem prožívala obrovskou úzkost, když jsem měla být sama doma a stále jsem se chodila dívat, zda se dveře neotvírají. V noci jsem se chodila dívat také a často jsem se probouzela. Cítila jsem se jako paralyzována. Nemohla jsem hnout ani rukou, ani nohou a měla jsem stále pocit, že se někdo do dveře na mě dívá. Ale brzy potom jsem začala chodit mezi léčiteli a tázala se jich také na tuto záležitost s dveřmi. Nikdo nebohl nic konkrétně říci, snad jen to, že nějaký duch mě asi tím přišel poprosit, abych se za něj modlila. Až když se konečně mezi léčiteli objevil jeden, který léčí duchovní cestou. Bral z duchovního světa pravdivé informace, jak jsem sama mohla posoudit. Řekl mi něco o mé osobě a také mi zodpověděl otázku týkající se otvírání dveří. Učinil tak jedinou větou a to, jak to tak žijete, prosím vás, říkám, mohou takový duchové. Měl pravdu, cítila jsem to v nejhlubších základech. Tenkrát jsem nežila správně. Nemohla jsem unést tíhu života, která mi připadala neunesitelná, a hledala nějakou posilu, k čemuž se naskytla příležitost. Tato sladká šikmá plocha mě však tak pevně držela, že jsem veškeré varovné signály týkající se špatného životního stylu přihlížela a vždycky uvažovala o všem jako o náhodě a nevysvětlitelně se ukládala do šuflíku zvaného lhostejnost, lehkomyslnost. Když na mě měla patřičný vliv poučování duchovního léčitele a studování literatury jim doporučené, pochopila jsem, jak jsem odvrácena od Boha.
Teprve sladění života s pravdami mě oprostilo od veškerého strachu a získala jsem jistotu, že neupustím mě od této cesty očišťování duše, neopustí mě ani ochrana, kterou spatřuji v Ježíši a silách mu oddaných. A otvírání dveří mi dnes připadá skutečně jako projev špatných síl, a to na základě přitahování stejnorodého, které však bylo dopuštěno pro mě upozornění či výstrahu, že nehledím na lásku, ale na sebelásku. Tak to je konec této kapitoly a z ní vlastně můžeme pochopit, což jsem i já tak nějak pochopila, že Bůh použije k našemu probuzení nebo varování nebo upozornění i nějaké nám nemilé věci, které si třeba zalekneme nebo si budeme uvědomovat svou nějakou špatnou vlastnost a tak dále. Což se mě vlastně vyplnilo celá léta a někdy se mi i stane, že něco nemilého se přihodí za okamžik, když něco ne zrovna nejlepšího provedu, což člověk občas udělá, protože jsme jenom lidé a stále ve střechu také nejsme, protože nás uchvacují světské události, na které musíme myslet a které musíme řešit. Tak máme číst ještě dále, tak přečtu kapitolu další, která se nazývá Prosby. O prosbách. Ještě jako svobodná jsem si seznámila ve vzdáleném městečku s mužem tak nevšedních a mě dosud málo známých vlastností, že mě velice zaujal. Zblížili jsme se a plánovali společnou budoucnost. Přišla však územní delimitace, náš závod měl být odtržen od jihomoravského kraje a podnikové ředitelství mi udělalo nabídku, nechci-li přejít přímo k ním. Vzhledem k mé vážné známosti jsem nechtěla. Když mě však i on začal přesvědčovat o tom, že také brzy odejde, nepřemu tam mě podmínky jevily nesolidní, souhlasila jsem. Přišla však chřipková epidemie, onemocněl, následky nebyly lékaři rozpoznány. Stěžoval si, že nemohou na nic přijít a dokonce se pak domníval, že má nevyléčitelnou těžkou nemoc. Když jsem ho opět přijel navštívit, nalezla jsem ho zesnulého na lůžku. Zaučil se svým způsobem i se mnou na viditelném místě, kromě věcí připomínajících náš vztah, byl připojen i verši, který jsem dříve navrhoval jako vhodný na svatební oznámení. Způsobil mi velký bol, kde tam jednalo o vzájemné oddanosti až do smrti. Kromě toho si ještě poznamenávám, že jsem přibližně tu noc označenou lékařem za poslední ucítila ve spánku prudké fouknutí do ucha. Probudila jsem se tehdy a žádný zdroj větru se nenalezla. Okno bylo zavřené a vše se nacházelo v klidu. Jenda v žádném případě nebyl ateista. Svým vnitřním životem byl pevně spjat s myšlenkami na boží existenci. Příliš jsem to o tom nemluvil a mé nezralé úvahy končí úsměvem, že jsem zkrátka živočich. Snad u mě spoléhal na čas. A právě jeho vyrovnaný odchod mi připadá jako velmi pokorné odevzdání se do vůle boží. Ztratila jsem laskavé učitele, vychovateli i spolubojovníka v životě. Nechtělo se mi žít a každý den byl pro mě nesnesitelným břemenem. Kmotřenka, u které jsem bydlela, mě s obavami pozorovala. Po letitých zkušenostech se mnou již věděla, že čím více mě ponouká k chození do kostela, tím větší odpor vybuzuje. Proto šla na mě tentokrát chytře, takzvaně od lesa. Jen tak mimochodem utroustila, nechci-li třeba zkusit obětovat za něj svaté přijímání. Jak se to však dělá? Kmotňáka však řekla na okolo stejně, že sama uvidím, když to zkusím.
za co jsem se odhodlala. Jak obrovskou úlevu mi přinášel pocit, že něco dostávám a že v zápětí to odesílám s prosbou, aby tato milost přišla na jendu. Začala jsem pozorovat uspokojení a praktikovala jsem tuto pro mě radostnou záležitost denně po několik měsíců. No, to je normální psychologický úkaz, řekl by neústupný logik. Ne však tak docela. Začas jsme jeli s kmotřenkou na dovolenou pod Chopok na Slovensku. Nové zážitky mě občerstvili. Měla jsem tam zvláštní sen. Viděla jsem zesnulého jendu, jak jde rychle po silnici do vysokého kopce, kde byla vidět obrovská zář. Utíkala jsem za ním, volala, křičela, plakala, aby počkal. On si však neobrátil a spěchal stále nahoru. Za to naproti mě šel z kopce dolů pán, který mi řekl, toho již nechte, ten už je tam, kde má být. A potom to oznámení jsem se probudila. Dala jsem to jako nějakou dobrou zprávu, ale mnoho se mi nerozuměla. Ani mačenka mi to nevysvětlovala, jen se mi zdálo, že jí obličejem přelétl mírný úsměv. Když jsme se vrátili do Brna, šla jsem zase jako obvykle k přijímání. Avšak co to? Necítila jsem ani, že se něco obdržela, natož abych to odeslala. Zvláštní prázdnota. Vzpomněla jsem si na sen. Vyhodnotila jsem to tak, že jsem jen dovysnat již pomohla a že mohu s toto činností skončit. A když jsem se později nacházela ve vlekležní krizi, jak jsem to ze světského hlediska nazývala, hledala jsem posilu. Tehdy jsem ještě neznala boží zákonu, se domnívala, že posilu naleznu v tom, co mě přehluší tíživé myšlenky, aspoň na chvíli. Tedy nastoupila jsem, jak jsem již dříve se zmínila, na Žigmou plochu. Tu jsem měla třikrát po sobě jdoucí živé sny. Viděla jsem ze snulého jendu, jak mi něco důtklivě a nespokojně vysvětluje a zlobí se. Neslyšela jsem však, co říká, bylo to jako němý film. Probalská mi myšlenka, že je to snad varování, nesouhlas, ale uklumila jsem ji v sobě a dala přednost svému přání. A několik roků jsem tak se trvala v zajetí a zaslepení. Jak je tedy možné, že člověk zapomene nebo upřednostní v životě něco, o čemž alespoň trochu tuší, že to není správné, protože tím působí bolest jiným lidem? Každý člověk má jinak utvářenou duši, náchylnou k té či oné věci. A každý je jinak daleko, nebo si vydobil již určitý pokrok a odolnost vůči zavádějícím náchylnostem. Čas od času přicházejí zkoušky, aby člověk viděl, jak je silný, má-li zájem se zkoumat. I na mě jednou přišla po mnoha letech ještě taková zkouška. Viděla jsem sice již o boží lásce k nám, o výchově našich duší, o smyslu života či probouzení ducha, a potom jsem si asi 2 měsíce bránila. Ale jaký to byl ukrutný boj vnitřní. Jednou jsem večer zcela bezněčně ulehla a řekla jsem, pane Ježíši, prosím ti, pomoz mi, já to sama nezvládnu. A usnala jsem. Ale co to? Ráno jsem se probudila a mé myšlenky, jinak hned upnuté na můj problém, zůstaly zcela lhostejné a k záležitosti se chovaly tak, jako by to ani nestálo za řeč. Poznala jsem boží pomoc a věčně za ní děkovala. V novém zjevení jsem se pak dočetla, že je velmi těžké překonávat v sobě svět. Ale chceme-li se vážně změnit a budeme prosit o posilu, dostane se nám ji. Je to pomoc těm, kteří se usilují vrátit k otci. Většinou všichni myslíme, že o nějakém návratu je možno mluvit až po smrti. Není tomu tak, když za života si máme připravovat půdu pro život další v nehmotné říši, a to tím, že budeme potírat přihrané zájmy pro hmotné tělo a pro hmotný svět a že dopřejeme sluchu svému duchu, kterého všichni vlastníme. Je to něco jako svědomí.
ale tím, že je nám to naprosto lhostejné, nebudujeme si duchovní život, nesílíme skutky lásky svého ducha a on nás tedy v náš soudný den, to je v den odchodu, nemůže povznést na úroveň, kam se máme vracet. Upínarali se duše jen k světu, k hromadění majetku a ke svému hmotnému tělu, které odchází do rozkladu, můžeme si lehce představit, jaké jsou asi výchozí podmínky a následný dlouhý stav, takové jen pro svět a zábavu žijící duše. Na základě zkušeností mohu nyní jako příklad citovat výrok Ježíše, je to opět přímá citace z uvedeného zjevení. Tak cituji, tací duchové, ne zrovna také dobří a čistí, nemohou se tedy stát člověku nebezpečnými a je dobré se za takové duše modlit, neboť modlitba duše, naplněna opravdovou láskou a slitováním, v lásky plné důvěře ve mne, má dobrý účinek na takové opravdu ubohé duše na onom světě. Tvoří kolem nich určitou životní eterickou látku, v níž duše poznávají, jak v zrcadle své nedostatky a vady, polepšují se a tím se snáze poznášejí ke světlu života. Já sám vám dávám tuto příležitost, abyste mohli být v pravdě užiteční také svým zesnulým bratřím a sestram. Ale jak pak se za něj máte modlit? To jde zcela snadno. Při svých modlitbách nemyslete snad, že byste mě tím pohnuli k většímu milosrdenství, ještě jsem pravdě nekonečně milosrdnější, než všichni nejlepší a nejlaskavější lidé celého světa dohromady. Nejbrž přednášejte jim důvěřivě a z pravého základu lásky svého srdce právě v srdci evangelium. A oni ji budou poslouchat a podle něho se také řídit. A takovým způsobem budete pak v pravdě chudým v duchu hlásat evangelium, které jim bude k velikému prospěchu. Veškeré ostatní modlitby a zpěv kněží však žádné duši ani v nejmenším neprospělo. Nejprve spíše ji uškodí, protože dobili si to, pohorší se jen, neboť podobné modlitby za duše zemřelých, jak to především se konalo za dob farizejů, jak to se stávalo, že to dokonce zákonitou zvyklostí, že musí být zaplaceny velikými oběťmi. A způsob, jak jsem vám nyní ukázal, za mrtvé se modlit a o jejich duchovní chudobu pečovat, je pro ně jistě plodným požehnáním. Naproti tomu draze zaplacená modlitba farizejů jejím kletbou, když se velice střeží a nejhlouběji ji opovrhují. Toto si můžete tak jako dobou radu ode mě zapamatovat a také náležitě brát. Nebo tím si opatříte ve velkém onom světě pravé, velké, mocné a velmi vděčné přátelé, kteří vás ocitnete-li se v nějaké nesnázi, neopustí ani na tomto, ani na onom světě. Taci přátelé se pak stanou vašimi pravými ochrannými duchy a budou se vždy starat o blaho svých dobrodinců. Ale můžete si je získat, budete-li se starat o ně a pečovat jen způsobem mnou naznačeným. Proto snad nemusíte tu čekat na staré hrady a dvorce. Předtím se totiž hovořilo o zjevování se duchů na hradech. Nejbrž to můžete učinit vždy a všude tolika duším zemřelých, kolik si jich jen dovedete představit, neboť vaše víra a vaše pravá láska, slitování a pravda země sahají ještě nekonečně daleko nad velké sféry, ukázané vám velkého světného člověka, neboť vy nejste jen mými tvory, nejbrž nekonečně více, neboť jste my svému otci podobní. Poznámka moje. Já jsem sice jen do evangeliu nepřednášela, neboť jsem ještě tehdy neznala, jak on je dobře znal, neboť nějak vystudovanou teologickou fakultu. Myslím, že posedání milosti prostřednictvím hostie jsem, jak jsem tehdy věřila, bylo to hlavní.
Ty jsem si z nového zjevení poučila, že i když někdo prosí, ne vlastní minou nesprávně, i tam bude poboženo. Natož pak těm, kteří prosí v pravdě. Projevovala jsem důvěru v Boží milost a činila tak z lásky. A na to mi bylo taky odpovězeno. No, před námi je ještě další kapitola. Nevím, máte-li ještě zájem poslouchat, tak bych proto pro dnešek ukončila čtení a budete-li chtít, můžete si mě poslednout příště, až to pan Jan zaradí do programu. Mějte se moc pěkně a snažte se pamatovat si něco z toho, co jsem vám tak důvěrně sdělila, protože to je posilující všechno a poučující. A Bůh nás vždycky vede tak, abychom se přibližovali k němu z té strany, které vycházíme, ať danou výchovou nebo prostředím. Hlavně, že je v našem srdci čistota a upřímnost vůči Bohu a touha potom, abychom se mu přiblížili. Žijte pěkně a blaze a zatím nashledanou.